Od června 2010 nemáme přehled o množství prachu v ovzduší na Kralupsku. Zdejší oblast je přitom prašností značně zatížena. Prach je nebezpečný pro zdraví, neboť na sebe váže různé škodliviny, včetně karcinogenních látek. Čím menší jsou prachové částice, tím jsou nebezpečnější, protože mohou přecházet z plicních sklípků do krve a způsobovat zdravotní problémy. Stanice emisního monitoringu ve veltrusích dosloužila a od té doby nám chybí údaje o kvalitě zdejšího ovzduší. V brzké době by se ale mělo všechno změnit. Nová měřící stanice emisního monitoringu má stát v Lobečku před střední odbornou školou a středním odborným učilištěm chemickým. Vypadá to velice dobře. Začátkem tohoto týdne proběhlo další jednání se státním ústavem zdraví v Ústí nad Labem, jeho zástupci z Hradce Králové. Město udělalo souhlas se vstupem na pozemky, připojením elektriky pro tuto stanici a v druhé polovině září by mělo dojít k výstavbě této stanice. Dodavatel stavby je již vysoutěžen. I monitoring by měl být zahájen na této stanici v průběhu října. Kdo bude hradit náklady na pořízení stanice a hlavně na její provoz? Je to placeno všechno z evropských peněz, včetně toho monitoringu. Pro Kralupy bude asi zásadní to, že zde bude měření PM části, to znamená prachové části z dvou typů, na kterých bude. Vlastně možné vyhodnotit, jaký je prach z dopravy, jaký je prach z místního spalování místních zdrojů, to znamená hlavně domácích zdrojů, ale i co se týká třeba prašnosti ze skládky z Veltrus nebo i z jiných lokalit, které tady jsou. Kvalitu ovzduší v regionu sleduje a vyhodnocuje ekologické centrum. Bude mít přístup také k datům z nové měřící stanice? Ano, data budou přenášeny sem na Městský úřad na odbor životního prostředí a budou zároveň přenášeny na ekologické centrum, které je bude moci vyhodnocovat a bude moci vlastně občanům dávat informace, pokud si zavolají, v jakém stavu to tady je, jak co se týká chemických látek, tak co se týká těch prachových částic. Údaje o kvalitě ovzduší se můžete dozvědět už nyní na zelené lince Ekocentra 810 584. Od října by pak měly být tyto informace mnohem přesnější.